chce učit nějakou hudbu, ne, já tam pan Dietrich na housle a Pavlík Tíša na varhany. Ale teď mají volno dvě písničky, protože první bude Desatero od Leonarda Cohena, který nám v tomto roce zemřel, ale nechal nám takovouhle krásnou písničku, takže Desatero máme. Rosa.
Já se omlouvám, že jsem to dala trošku později, ale všude jsou koncerty, všude chtějí uvádět, my také v Bystřicí máme koncert, tak nemůžu být na celém koncertu, protože musím tam otevírat kostelíček, připravovat všechno, ale vydařilo se vám, protože máte už vánoční náladu, je sníh, je krásný, děti vám krásně zpívají, tak chci poděkovat paní Šovi za to, že připravila dětem za to, že tak krásně zpíváte, a vám chci popřát krásné dnešní odpoledne, zastavení u toho vánočního adventního věnce a také už takový ten vánoční skoro předvečer, protože ten čas na rychle uteče a budou opravdu Vánoce. Tak přeji vám opravdu krásné, požehnané Vánoce plné lásky, abyste opravdu prožili jedné z nejkrásnějších Vánoc, jaké budou vůbec v životě, tak ať se vám všechno vydáří, jak dnešní den, tak zbytek toho adventu a také šťastný nový rok všem vám a vašim rodinám. Tak ať se vám krásně zpívá. Tak je taková delší, ale děti mají rád, že... Thank you.
Thank you.
My vám děkujeme. Ještě jednou děkuju Pavlíkovi za hradu. Bylo to moc pěkný. Děkuju moc všem dětem, který, i když jsme moc necvičili, tak to bylo celkem pěkný, že? No, to to líbilo. Tak vás vyskáme všem. A děkuju Míše a Martě, že nám tady zastoupili pro ty zpěváky. Takže moc děkuju. My vám všem přejeme moc krásný Vánoce, hlavně klid a mír, abyste byli všichni spokojení, abyste se všichni doma sešli, jak jen chcete. Takže moc děkujeme a na Štědrý den tady bude 9 hodin, takový to klasický, jak znáte ty děti, jak zpívají koledy tady u jesliček, a v 10 hodin bude klasická půlnoční mše, přijede pan farář a bude mít půlnoční. Takže od 9 jsou děti a potom je v 10 hodin půlnoční. Tak se mějte moc hezky a opatrně kloužete.